Přijel jste podpořit kandidáta do Senátu, pana Zdeňka Škromacha. Jaké jsou podle vás jeho hlavní speciality a přednosti? Tak já hlavně mám dojem, že Senátu bylo určitě by třeba znalce sociální problematiky a těch zákonů, které se týkají sociální oblasti, protože tam je zrovna to, co bychom jako sociální demokraté chtěli korigovat. A Senát by mohl vypracovat pozměňovací návrhy, eventuálně pomoci vracet zákony, pokud tam budeme mít sílu právě v téhle oblasti. Mně připadá, že Zdeněk Škromach zrovna v této době, v době krize, kdy se jedná o změnách zákoníku práce, by byl velice potřebný v téhle komoře, která, když bude mít většinu, tak skutečně bude mít možnost vracet zákony a zbrzdit, anebo řekněme nějakým způsobem stížit přijímání zákonů, které ve svých důsledcích poškodí tisíce lidí, ať už se to týká onoho sociální oblasti nebo zákoníku práce. Takže pro Zdeňka Škromacha rozhodně tam práce bude, abych si přál, aby posil řady našich senátorů a aby se Senát stal významnějším tělesem právě proto, že bude sehrávat roli skutečně kritického tělesa vůči současné vládě, která chystá zákony, jejichž přijetí by mohlo rozdělit českou společnost.